A tahle ta část bude věnovaná takovému přehledu aplikací jaderné a subjaderné fyziky. To už je taková část, která, řekněme, nebude součástí ani zkoušky, je to spíše tak trošičku, abychom si ukázali, k čemu nám ty naše znalosti, které získáme o té jaderné a částicové fyzice, můžou pomoci a k čemu slouží. Řada z vás už některé ty aplikace zná, s nimi se setkala, protože když děláte třeba reaktorovou fyziku nebo takové ty věci, které souvisejí s jadernou chemií, tak jste se s nimi setkali. A povíme si teda některé ty základní oblasti, ve kterých můžeme tuto část fyziky využít. Takže nejdříve se podíváme na ty energetické aplikace, takže si něco řekneme o radioizotopových zdrojích. Pak si povíme něco o klasických jaderných reaktorech, pak si řekneme něco o takových těch pokročilých jaderných systémech, čili rychlých reaktorech, případně urychlovačem řízených transmutačních technologiích. No a pak se podíváme na termojadernou fúzi, u které jde spíše zatím o vizi a ty reálné aplikace tak budou až otázkou, řekněme, spíše té druhé poloviny z toho století. Pak si něco povíme o využití jaderné fyziky a částicové fyziky v medicíně, ať už v diagnostice, tak i k terapii. V té terapii je to většinou v oblasti léčby nádorů anebo likvidace nádorů. No a pak si řekneme některé z takových těch průmyslových aplikací a aplikací v různých vědních oborech. Něco si řekneme o aktivační analýze, řekneme si, jakým způsobem můžeme využívat svazky pro zkoumání povrchu, ale taky pro úpravy povrchu, čili implantace atomů do různých povrchových vrstev. Pak si něco povíme o radioaktivním datování, převážně teda z uhlíku C14, a něco také o využití záření k radiační konzervaci a v podstatě k dezinfekci a k takovým oblastem, řekněme, které jsou také důležité nejen pro medicínu, ale třeba pro restaurátorství a podobně. No a úplně na závěr si řekneme pár takových bodů, které se týkají radiační bezpečnosti, takže něco o přírodních a umělých zdrojích radiace a o tom, jakým způsobem zacházet s radioaktivitou a radioaktivním odpadem. Takže to energetické využití začneme od toho nejmenšího zdroje a v případě jde o ty radionuklidové zdroje, ve kterých využíváme rozpadu jader, při kterém se uvolňuje energie, která se přeměňuje na teplo, a to teplo můžeme jednak využít pro ohřev, anebo je můžeme využít pro produkci elektřiny. Ten princip je poměrně jednoduchý, potřebujeme nějaké radioaktivní jádro, nějaký ten radionuklid a potom potřebujeme nějakým způsobem, v případě, že chceme získat tu elektřinu, potřebujeme nějakým způsobem přeměnit to teplo na elektřinu. K tomu můžeme využít například termoelektrický článek, který se zatím využívá dominantně, případně můžeme využít i termoemisní proces a nebo můžeme využívat i případně turbíny nebo Stirlingův motor. K tomu se maličko dostaneme později. Ten termoelektrický článek přeměňuje teplo na elektřinu pomocí Sebekova jevu, kde teda, když máme vhodné materiály a chladný a teplý konec, můžeme generovat napětí a proud a ta přeměna bývá, řekněme, v té oblasti účinnosti 5 až 10%. Pokud víte, tak třeba turbíny ty dosahují účinnosti až řekněme okolo 30%, takže ten termoelektrický článek není tím nejlepším v té účinnosti. Na druhé straně ty výhody, které přináší, tak jsou spojeny s tím, že tam nejsou žádné mechanické prvky, takže je velice odolný proti poruchám a
jako velice bezpečný z toho hlediska, což třeba právě pro ty vesmírné aplikace, kde nemůžeme poslat do toho vesmíru nějakého opraváře, tak je poměrně důležité. Ty izotopy a radionuklidy, které se využívají, tak musí mít vhodný poločas rozpadu, a to takový, aby ten náš radionuklidový zdroj pracoval dostatečně dlouhou dobu tak, jak potřebujeme, ale zároveň nesmí být zas ten poločas rozpadu příliš dlouhý, protože v tomhle případě potom ta aktivita je malá, nebo potřebujeme velký objem tu příslušnou a na příslušné generování tepla. Takže tady je několik příkladů těch radionuklidů, které se využívají, takže například strontium 90 se využívalo, cesium 137, to jsou beta zářiče, a potom polonium 210 a hlavně 238 plutonium, to je zatím ten v současné době nejčastěji využívaný radionuklid pro ty radioizotopové zdroje. Jeho poločas rozpadu je necelých 90 let, což velice dobře umožňuje práci, řekněme, v řádu desetiletí bez ovlivnění toho zdroje a bez příliš velkého snížení generace té elektřiny, a naopak zase ta jeho aktivita je dostatečná k tomu. Ta výhoda těch alfa zdrojů oproti těm beta zdrojům je i ta, že ty alfa částice, když si vzpomenete, tak mají velice krátký dolet, čili velice rychle přemění tu svoji kinetickou energii na teplo, a zároveň jsou čistě veškerá ta energie jde do toho jádra, je to dvoučásticový rozpad, kdežto u těch beta zdrojů tak jednak je problém s tím, že musíme mít dostatek materiálu, abychom ty elektrony zastavili a to jejich teplo využili, nebo tu jejich energii využili k produkci tepla. A druhým problémem je, že část té energie se uvolňuje v podobě neutrin a ty pochopitelně unikají pryč a odnášejí tu část energie. Ty výhody použití těch radionuklidových zdrojů tak jsou, že jsou, jak jsem říkal, my budeme mluvit hlavně o vesmírných aplikacích, které, řekněme, jsou takové pro ně typické a nejčastější, takže v tomhletom případě je to, že jsou nezávislé na slunečním světle, čili můžou být použity právě v takových podmínkách ve velkých vzdálenostech od Slunce, čili zkoumání těch velmi vzdálených planet, až včetně Pluta nebo takových těch, nebo Neptunu, a potom těch transneptunických těles, jako je teda Pluto, Charon a potom další ty planetoidy, které jsou ještě ve větších vzdálenostech od Slunce, tak by nebyly možné bez právě využití těch radionuklidových zdrojů. Další takovou výhodou je, že jsou dlouhodobě fungují a stabilně fungují, na rozdíl třeba od chemických baterií, a dokážou fungovat ve velice náročných podmínkách vákua a i velmi silných elektrických, magnetických polí a i ve velmi silné radiaci. Což může být třeba problém u fotovoltaických článků, které jsou citlivé právě třeba na tu radiaci, takže třeba při práci takové sondy v blízkosti Jupiteru, kde se dá využít ještě těch fotovoltaických článků, i když je třeba poměrně velmi velké plochy, tak tam jsou problémem ty radiační pásy, které okolo toho Jupitera jsou a můžou teda negativně ovlivňovat ty fotovoltaické články a neovlivňují ty radionuklidové zdroje. Jak už jsem říkal, v případě, že použijeme ten termoelektrický článek, tak je tou velkou výhodou ta jednoduchost a spolehlivost z toho zdroje. Nevýhodou je to, že při haváriích sond tak existuje určité riziko ekologického ohrožení. To se v minulosti do roku 1964 se to řešilo tím a předpokládalo se, že ta sonda v případě nějaké havárie tak shoří v atmosféře a řekněme, pokud používala to plutonium, tak to plutonium se
rozptýlí a ta jeho koncentrace bude natolik malá, že nedojde k ekologickým škodám nebo ohrožení životního prostředí. Ten pohled na tu radiaci, na to její nebezpečí a podobně se změnil, řekněme, dost dramaticky a od roku 1964 se ty konstrukce těch radionuklidových zdrojů dělají tak, aby zajistili dopad toho zdroje v kompaktní podobě na Zem, čili jsou uzavřeny v grafitové iridiové obálce. Ta grafitová zajišťuje jako pohlcení to jednak jako tepla, ale zároveň i toho, řekněme, mechanického nárazu. Ta iridiová obálka je zároveň velice pevná a samotné to plutonium je v keramické podobě, čili zase velice kompaktní materiál. To, že to funguje, tak se ověřilo, protože krátce poté došlo k havárii při vypouštění Nimbus B1 a tady nahoře vidíte obrázek těch radionuklidových zdrojů, které dopadly na dno moře a mohly být teda, to bylo v roce 1968, mohly být vyzvednuty a to plutonium bylo využito pro další radionuklidové zdroje. Podobně se do zemské atmosféry dostaly radionuklidové zdroje, které byly v Apollo 13, protože při tom budování těch měsíčních základen se využívaly jako zdroje energie, jednak tepla, elektřiny, ty radionuklidové zdroje a to Apollo 13, které nepřistálo na měsíci, tak vlastně dopravilo ten měsíční modul, který kosmonauté využívali k tomu, aby mohli přežít a aby se zachránili, tak dopravil vlastně k Zemi a ten se dostal do zemské atmosféry. Ty radionuklidové zdroje se dostaly nebo spadly do moře, ale to bylo to v takové hloubce oceánu, že vlastně je vyzvednout nebylo možné, ale dopadly zase v kompaktní podobě. Podobná situace nastala při havárii ruské sondy k Marsu, Mars 6 v roce 1996. Čili už jsem naznačil, že ty radionuklidové zdroje se dominantně využívají k cestám k těm vnějším planetám sluneční soustavy a také v podmínkách, kdy se dostáváme do situace, že buď celou dobu nebo velkou část doby je to zařízení mimo dobu slunečního svitu, čili mimo to sluneční osvětlení. Takže třeba na tom měsíci je to z toho důvodu, že vlastně tam máte půl měsíce měsíční den, ale pak máte půl měsíce měsíční noc a v té době té měsíční noci tak musíte zajistit pro to zařízení teplo, aby nebylo zničeno tím chladem a zároveň musíte zajistit tu práci těch přístrojů. Podobně je to na Marsu, kde v podstatě hlavně v období té marsovské zimy a zároveň jako v době, kdy třeba je tam nějaká ta prašná bouře, která zakryje to slunce, tak v tomhle případě potřebujeme něco, co by zajistilo teplo a zajistilo elektřinu. Takže my si ukážeme, že ty radionuklidové zdroje buď jako zdroje tepla, a nebo jako zdroje elektřiny byly využity i na těch marsovských vozících, které na tom Marsu pracovaly. Ten samotný radionuklidový zdroj se potom skládá z modulů, ve kterých je ten radionuklidový materiál, který se rozpadá a dodává teplo a potom termoelektrické zařízení, které zajišťuje přeměnu toho tepla na elektřinu. Jak jsem říkal, tam musíte mít ten teplý a studený konec a velkým problémem jako při využití těchto zařízení v kosmu a ještě větší problém třeba při využití reaktorů ve vesmíru, tak je to, že se tam ve vákuu se velice špatně chladí. Protože musíte chladit jenom radiaci, čili vyzařováním, čili velkou částí nebo takovou viditelnou součástí těchto radionuklidových zdrojů jsou chladiče. My si ukážeme potom konkrétní obrázky.
Takže tady právě jsou ty radionuklidové zdroje, které se používaly na těch vesmírných sondách, které letěly k těm vnějším planetám sluneční soustavy. Tady právě ty temné části, které jsou velice dobře viditelné, tak jsou právě ty chladiče. Takže ty radionuklidové zdroje, ty sondy měly i několik, takže třeba ta Pluto měla jako ty sondy, ta sonda Galileo třeba, která pracovala u Jupitera, tak měla 3 tyhle ty zdroje, takže pro tu svoji činnost. Ty zdroje, jako ten jejich výkon je relativně malý, což si můžeme ukázat na těch nových radionuklidových zdrojích, což označuje se jako amerických, teda Multi-Mission Radioisotope Thermoelectric Generator, který elektrický výkon toho zdroje je 100 W, čili to je 100 W žárovka. Čili opravdu ty zdroje mají relativně malé výkony a řekněme ta elektronika, která pracuje na těch vesmírných zařízeních, tak musí být velice dobře vyladěná a opravdu jako ty radionuklidové zdroje i ty fotovoltaické panely dodají jako relativně málo té elektřiny. U toho radionuklidového zdroje, tak já jsem říkal, že se využívají teda ten termoelektrický článek. Ten termoelektrický článek má tu účinnost v řádu, řekněme, těch 10%. Pro vyšší účinnost tak se předpokládá, že by se využíval takzvaný Stirlingův motor, který zatím nebyl použit, ale předpokládá se a pracuje se na tom, aby v těch nových radionuklidových zdrojích používán byl, protože to znamená i úsporu toho materiálu a my si za chvilku povíme, že v současné době je velký problém s plutoniem 238 a s jeho získáváním, takže takovéto efektivnější využití toho plutonia by bylo velice dobré. Tenhle ten nový radionuklidový zdroj americký, tak se zatím použil čistě na tom vozítku Curiosity, které bylo na Marsu a momentálně je na tom novém vozítku, které by mělo, pokud si dobře pamatuju, tak zhruba za nějakých takových 70 dní doletět k Marsu a přistát na Marsu, takže by tam mělo být druhé takové vozítko, které používá ten radionuklidový zdroj. Jenom bych připomenul, že ty vozítka, ty menší vozítka, které tam byly před tou Curiosity, tak ty využívaly fotovoltaické panely, ale měly tam i ty radionuklidové zdroje, ale jako zdroje tepla. Ona i ta Curiosity má velký radionuklidový zdroj pro produkci elektřiny, ale pak má tam řadu malých radionuklidových zdrojů, které zajišťují v tom celém objemu toho zařízení vytápění a to, aby i při té marsovské zimě jako ta elektronika se nedostala na příliš nízké teploty a v podstatě nebyla poškozena. Takže u těch menších vozítek tam výrobu elektřiny zajišťovaly fotovoltaické panely. V okamžiku, kdy nastala nějaká ta písečná bouře anebo nastala ta marsovská zima, tak se vlastně ty panely zaklopily, to vozítko se uložilo do klidu a do spánku, ale po tu dobu celou ji ohřívaly ty malé radionuklidové zdroje, které zajišťovaly to potřebné teplo. Já už jsem se zmiňoval, že v současné době je velký problém s tím plutoniem 238, protože to plutonium 238 se produkovalo z Neptunia 237 ozařování vysokými toky neutronů a to na reaktorech, které se zároveň využívaly nebo byly dominantně určeny pro výrobu plutonia pro jaderné zbraně. Tyhle reaktory byly uzavřeny na konci 80. let a od roku 1992 tak NASA nemá
producenta, který by vyráběl to plutonium 238 a celkově momentálně už má jenom 35 kg, z čehož ovšem teď toho je míň, protože část z toho materiálu tak je vlastně na tom vozítku, které momentálně letí k tomu Marsu. Zároveň, jak ten materiál byl vyroben vlastně už před řadou let, takže už se částečně rozpadá, takže je do jisté míry zašpiněný právě těmi produkty rozpadu a je potřeba ho pročistit, takže jenom 17 kg je, řekněme, bezprostředně použitelných, zbývající je třeba pročistit anebo doplnit. Takže v tomhle případě jako je potřeba to plutonium nějakým způsobem vyrobit. Ty zásoby Neptunia 237, tak s tím není problém, těch zásob je hodně, čili s tím radionuklidem není problém. Ovšem je problém s tím, že nejsou ty specializované reaktory. Využívá se momentálně, nebo se začaly využívat pro tuhle produkci ty výzkumné reaktory, dva. Jeden Advanced Test Reaktor a High Flux Intensity Resort, což i z toho je vidět, že to jsou reaktory, které mají velmi intenzivní toky neutronů, které jsou potřeba pro tuhletu produkci. No jenomže problém je, že tyhle reaktory nejsou dělány na masivní produkci radionuklidu a proto můžou tu výrobu produkovat jenom poměrně malé množství. Takže celkově v tom prvním roce 2015, kdy se s tou výrobou začalo, jak se udělalo jenom prvních 50 gramů. Momentálně už se dostávají nebo dostali na to maximum produkce, které je zhruba něco okolo 1 kilogramu ročně. No ale vzhledem k tomu, že třeba ty sondy, které letí k těm vnějším planetám sluneční soustavy, tak potřebují v řádu, řekněme, 6-8 kilogramů tohohle z toho materiálu, tak je vidět, že opravdu ta produkce toho materiálu není dostatečná, je opravdu velice malá. Takže v tomhle ohledu jsou dvě možnosti. Buď postavit ten specializovaný reaktor, který by dokázal to plutonium 238 vyrábět. Druhou možností je, že teda se použije jiný radionuklid, který se dá pořídit jiným způsobem. Takže tuhletu cestu zvolila třeba organizace ESA, která právě využívá britské zkušenosti s přepracováním vyhořelého jaderného paliva a pomocí právě z toho materiálu, který je v tom vyhořelém jaderném palivu, tak se snaží nebo tak pracuje na radionuklidovém zdroji, který by byl založen na americiu 241. Já za chvilku se podíváme na takové ty specifické vlastnosti tohohle z toho materiálu, ale ty základní požadavky pro ten zdroj jsou takové, že by to měl být teda, oni vyrábějí vlastně dva takové zdroje. Jeden by byl ten elektrický generátor, který by využíval buď teda ty Stirlingové motory, anebo případně ten termočlánek a potom ten by měl mít elektrický výkon okolo 100 W, čili něco podobného, jak mají Američané založeno na tom plutonium 238, ten zdroj, který je třeba na tom vozítku Curiosity, a potom malý tepelný zdroj, který by se využíval pro ohřívání těch sod. Je to spojeno s tím, že pochopitelně i ESA plánuje návrat na Měsíc a tam bez těch zdrojů, které by zajistily teplo a elektřinu v době, kdy je ta měsíční noc, tak prostě se nelze obejít. Jak už jsem říkal, tak se využívá toho, že Velká Británie má přepracovací závody v Sellafieldu, takže to jsou ty zdroje radionuklidu a vybudovala teda se ve Velké Británii nová laboratoř ESA, která je zaměřena na tuhletu problematiku.
Jak jsem říkal, tak to plutonium 238 a americium 241 má každý trošku specifické vlastnosti, takže každý z nich má své výhody a nevýhody. Ta výhoda toho americia je hlavně v tom, že se dá získat chemickou separaci z vyhořelého paliva. Já za chvilku řeknu, jak se získává, proč je možné dostat to čisté americium 241. Získává se teda ze starých zásob plutonia. Takže je možné to dostat z toho vyhořelého paliva. Nepotřebujete k tomu speciální ozařování ve speciálním reaktoru. Další výhoda může být, pokud byste měli nějakou sondu, která by měla pracovat dlouhodobě, čili třeba téměř století, že poletí třeba na hranice sluneční soustavy a třeba i kousek dál, takže poletí přes 100 let. A v tomhle případě jako je pomalejší pokles výkonu, takže můžete ten radionuklidový zdroj vám funguje déle. Na druhé straně je nevýhoda, která je dána tím poměrem mezi poločasem rozpadu, který je u toho plutonia 238 necelých 90 let a u toho americia přes 400 let, tak potřebujete 5krát vyšší hmotnost, abyste měli tutéž aktivitu a tutéž energii, produkovanou tepelnou energii a tím i tutéž produkci elektřiny. Další nevýhodou, která je u toho americia, že je tam přece jen výraznější aktivita gamma. Obrovskou výhodou toho plutonia 238 je, že tam jsou sice nějaké gamma přechody, ale jednak mají velice nízkou energii. A potom to nejintenzivnější gamma je 4%, čili jenom ve 4% rozpadu se generuje nějaké gamma, čili v tomhle případě jako není problém se stíněním. Navíc ten materiál je relativně těžký, je to těžké jádro, takže on velice dobře jako to gamma pohlcuje. Ty alfa, je to alfa rodopad, tak to se pohlcuje úplně dobře, takže opravdu s tím stíněním není problém. U toho americia to není zas tak špatné, protože ta energie toho gamma je taky relativně nízká, ale už teda v 36% rozpadu, čili to gamma záření z toho zdroje je daleko větší, takže musíte nějakým způsobem obhospodařit nebo se postarat o to, aby bylo to gamma záření odstíněno. Takže řekněme z toho hlediska je to trošku problematičtější. Já jsem slíbil, že řeknu něco o tom, jak se získává to americium 241, takže v tomhle případě můžete chemicky separovat plutonium. To separované plutonium někam uložíte a budete čekat. Všechny tyhle izotopy plutonia, kromě toho plutonia 241, tak se rozpadají alfa rozpadem a v tomhle případě to znamená, že tam nemůžete americium získat jinak než tím rozpadem toho plutonia 241. Takže opravdu v tom starém plutoniu, když jste předtím vyseparovali chemicky to plutonium, tak potom dostáváte v tom rozpadu čistý izotop americia 241. Poté můžete provést chemickou separaci toho plutonia a americia, no a dostanete čisté americium a čisté plutonium, které můžete dále nechat rozpadat, aby tam vznikalo další americium, anebo můžete případně to plutonium využít k jiným účelům. Čili tím pádem můžete z toho starého plutonia, z vyhořelého jaderného paliva získávat čisté americium pro ty radionuklidové zdroje. Takže to je jedna z takových možností, která se objevuje a řekněme, ten vývoj toho nového radionuklidového zdroje je poměrně už v závěrečné fázi, takže v tomhle případě bude mít ESA
jako svůj radionuklidový zdroj založený právě na tom americiu. Američané zatím se snaží postupovat tím směrem, že si začínají produkovat znovu to plutonium, ale jak říkám, ve velice omezeném množství. Což je trochu problém, protože to omezuje právě ty sondy, které letí do těch vzdálených částí sluneční soustavy a tím pádem vlastně i to, že pokud chcete navrhovat tyhle projekty, tak většinou v těch soutěžích, kdy NASA vybírá ty projekty, na kterých se bude pracovat, tak zůstávají vzadu z toho titulu, že se řekne, že se neví, jestli v té době, kdy to budou potřebovat, budou mít ten příslušný radionuklidový zdroj, což je škoda, protože tyhle projekty jako studia třeba Neptunu, Pluta, těch transplutických těles a potom i těch vzdálených částí sluneční soustavy můžou být velice zajímavé. Takže tohle je třeba říct, že ještě ty radionuklidové zdroje se používají i na Zemi, jako v takových těch některých místech, kde nemáte jiné zdroje energie, takže třeba bývalý Sovětský svaz a Rusko to používali v těch oblastech Sibiře, ale přece jen na té Zemi máte více různých možností, takže řekněme, není takový tlak, aby se využívaly ty radionuklidové zdroje. Teď se dostáváme k větším zdrojům energie a v tomhle případě jde o klasické reaktory. V tomhle případě se využívá štěpná řetězová reakce a ta energie, kterou potřebujeme k tomu rozštěpení toho jádra, tak je dodávána z té vazebné energie, která se získá záchytem neutronu. To je možné jenom v případě, jestliže ten neutron nebo ten daný izotop toho těžkého jádra bude mít správný počet neutronů, protože v případě, že budeme mít neutronový pár, tak ta vazebná energie je právě díky párování daleko vyšší, takže když budete mít nějaký, třeba vezmeme ten uran, takže když budete mít uran 235, čili izotop uranu 235, tak ten má lichý počet neutronů a při záchytu dalšího neutronu tak dochází k tomu, že se uvolní daleko vyšší energie než při případě třeba toho uranu 238, kde je sudý počet neutronů a zachytí se neutron lichý, takže ta uvolněná energie nestačí na to, aby se to jádro rozštěpilo. Takže to štěpení uranu 238 případně může probíhat jedině, když budeme mít neutrony s dostatečnou energií, které zároveň ještě k té vazebné energii přinesou nějakou další energii. U toho uranu 235, tak v tomhle případě stačí energie, která se získá záchytem toho neutronu. Zároveň tam dochází k tomu, že to štěpení s tím, že ty velmi těžká jádra mají velký přebytek neutronů, když se rozpadnou na ty středně těžká jádra, tak ty neutrony, část těch neutronů se uvolní, takže se produkuje několik neutronů a ty pochopitelně můžou být využity k dalšímu štěpení, čili pokud se zachytí zase tím uranem, tak se můžou udělat nebo můžou produkovat štěpení. U těch klasických reaktorů se využívá toho, že ta pravděpodobnost toho záchytu, ty účinné průřezy záchytu neutronů jsou velmi vysoké pro nízké energie těch neutronů. Takže ty neutrony, které se využívají pro to štěpení v těch klasických reaktorech, tak mají velmi nízké energie a jsou v oblasti, která se označuje jako tepelná, čili jsou v té tepelné rovnováze, čili ta energie je v řádu zlomků elektronvoltů.
Ty neutrony, které jsou produkovány při tom štěpení nebo se uvolňují při tom štěpení, tak mají naopak poměrně vysokou energii. V oblasti jednotek megaelektronvoltů, to maximum je někde okolo 2 až 3 megaelektronvoltů, ale táhne se to k vyšším energiím. No a to v tomto případě potřebujeme nějakým způsobem ty neutrony zpomalit, tak k tomu se používá moderace nějakým lehkým materiálem, čili rozptyl, pružný rozptyl těch neutronů na nějakých lehkých jádrech. Nejlepší je vodík, kyslík a řekněme uhlík se používá, čili voda a uhlík jsou nejčastěji využívané materiály pro tu moderaci. Když se podíváme na ten uran 235, tak tam zase vidíme takový příklad, nebo vidíme jednu vlastnost toho procesu, že ne vždycky dochází ke štěpení. To je dáno tím, že někdy to jádro se dokáže zbavit té energie třeba emisí fotonů a tím pádem jako dostaneme tím záchytem neutronů uran 236 v základním stavu a nedojde k tomu štěpení. Při tom štěpení vznikají štěpné produkty a další možností je, že tedy dochází k tomu, že ten uran například zachytí ten neutron, té energie se zbaví emisí fotonů u toho uranu 235, takže se dostane uran 236 a následně dojde k beta rozpadu. U toho uranu 238, tak tam při té nízké energii těch neutronů, tak tam pochopitelně dochází k tomu, že nedochází ke štěpení, ale získáváme právě ten uran 239, který se postupně dvěma beta rozpady přeměňuje na plutonium 239, který lze potom využít jako ten štěpný materiál, který můžeme využít jako palivo třeba v reaktoru. A to o tom si trochu více povíme, nebo připomeneme si ty vlastnosti, když budeme mluvit o těch rychlých množivých reaktorech. Ještě bych zmínil, že kromě těch promptně emitovaných neutronů, tak existuje něco, o čem už jsme se zmiňovali několikrát, a to jsou ty zpožděné neutrony, které jsou emitovány těmi štěpnými produkty, které ovšem vznikají ne přímo při tom štěpení toho jádra, ale ty štěpné produkty, které vzniknou, tak se rozpadají rozpadem beta. Následně vznikají excitované stavy nějakých dalších jader a ty excitované stavy můžou mít dostatek energie na to, aby stačila k emisí těch neutronů. Čili to zpoždění je tam způsobeno tím beta rozpadem, protože, jak jsme si říkali, tak v případě neutronů ty jsou emitovány promptně, tam žádné zdržení není, čili ty zpožděné neutrony jsou dány právě tím beta rozpadem. My už jsme taky o tom mluvili, že u toho reaktoru je velice důležitým parametrem poměr mezi počtem neutronů produkovaných ve štěpení, které jsou v následující generaci těch neutronů vůči počtu těch neutronů, které byly v té předchozí generaci. V případě, že ten počet neutronů v té následující generaci, který byl produkován teda v tom štěpení, je menší než ten počet neutronů v té předchozí, tak ten multiplikační faktor tak je menší než 1 a máme systém, který označuje jako podkritický, a pokud není nějaký vnější zdroj neutronů, tak ten systém postupně odumře a ta štěpná řetězová reakce tam skončí. Pokud ten systém má, řekněme, je velice blízký té 1 nebo se rovná 1, tak máme kontinuální řetězovou reakci a to je právě ten systém, který je tím klasickým reaktorem. A my můžeme potom ten systém ovládat, jeho výkon a to, jak funguje, tím, že budeme trošičku, se dostaneme nad tu 1 a trošičku pod 1, ale opravdu jenom o chlup, o velice malé množství, a tímhle s tím dokážeme řídit a ovládat ten
ten reaktor. Pokud je ta hodnota toho K, čili každá následující generace těch neutronů, které jsou produkované fúzí, je větší, tak dostaneme nakonec exponenciální nárůst počtu neutronů a i uvolňované energie a dostaneme nadkritický systém, který se projevuje třeba v těch jaderných zbraních, jaderné bombě. Ty reaktory tak v podstatě potřebujeme nějakým způsobem řídit a ovládat. Pochopitelně ty metody na to, jak to dělat, jsou různé, takže reaktoroví fyzici už znají daleko víc možností a určitě by řekli toho víc, než teď zmíním já, ale já jenom to řeknu na takových těch příkladech, když se využívají takzvané tyče a budeme mluvit o kompenzačních tyčích, řídících tyčích a havarijních tyčích, které řeší některé ty problémy spojené s provozem toho reaktoru a tohle v tom případě ty kompenzační tyče tak řeší ten problém, že když my dáme do reaktoru nové palivo, tak to palivo postupně vyhořívá, přibývá tam těch štěpných produktů nebo těch transuranů, které vznikají záchytem těch neutronů, takže vznikají tam jádra, která pohlcují ty neutrony, čili se zhoršuje ta neutronika, máme tam větší pravděpodobnost pohlcení těch neutronů, takže když by se nějakým způsobem tahle změna nekompenzovala, tak vlastně nám ta štěpná řetězová reakce skončí, takže ty kompenzační tyče fungují tak, že když se zaveze čerstvé palivo do reaktoru, tak se zastrčí úplně dovnitř. Jsou to tyče, které jsou z nějakých materiálů, které pohlcují neutrony. Příkladem může být třeba kadmium, bor. Takže v tomhle případě se zasunou teda úplně do té aktivní zóny toho reaktoru a postupně, jak dochází k prohořívání, tak se vytahují. V okamžiku, kdy teda jsou celé vytažené, tak v podstatě potřebujeme vyměnit to palivo, čili ta kampaň umožňují tu delší kampaň toho reaktoru bez výměny paliva. Druhým důležitým prvkem toho, jak ovládáme tu aktivní zónu, tak jsou řídící tyče. Zase jsou to tyče, které pohlcují ty neutrony a jejich zasouváním do té aktivní zóny nebo vytahováním, tak řídíme ten reaktor a umožňuje právě tu malinkou změnu toho koeficientu K, buď o chlup nahoru nebo o chlup dolů a vlastně umožňuje řídit výkon toho reaktoru. No a poslední, ty jsou takovými těmi bezpečnostními, které umožňují rychlé zastavení reaktoru, čili v okamžiku, kdy je jakýkoliv problém nebo se něco stane, tak v podstatě tyhle havarijní tyče zapadnou nějakým takovým tím procesem, který nelze zastavit, takovým tím pasivním bezpečnostním prvkem, tak zapadnou do toho reaktoru. Tak buď je to teda gravitací, že zapadnou, druhou možností, která třeba byla právě u těch reaktorů, které jsou, nebo je u těch reaktorů, které jsou varnými reaktory, které nahoře nemají místo, protože tam mají v podstatě takové ty separátory a páry a řekněme zařízení pro sušení, vysušení páry a podobně, tak prostě není tam prostor a místo pro to ovládání těch havarijních tyčí nebo pro ty systémy, které drží ty havarijní tyče, tak ty se dávají ze spodu a tam se to potom do té aktivní zóny jako nedostává tím pádem gravitací, ale vstřeluje se tam pomocí tlaku plynu. Takže zase takový proces, který prostě nejde zastavit a je to takový ten pasivní bezpečnostní prvek. To palivo v těch reaktorech, tak já už jsem zmiňoval, že ten štěpný materiál
který je možné štěpit čistě záchytem toho neutronu, tak musí mít teda lichý počet neutronů a v tomhle případě teda musíme mít z toho uranu 235, teda z toho uranu je uran 235 tím štěpným materiálem. V přírodním uranu je teda toho uranu 235 pouze 0,7%, takže ve většině typů reaktorů musíme využívat obohacený uran. U těch reaktorů, které jsou třeba u nás v Temelíně, tak je zhruba to obohacení v řádu jednotek procenta. Zase závisí to na typu reaktoru, závisí to i na tom, jak je poskládána ta aktivní zóna, na dalších faktorech. Existují i reaktory, které využívají přírodní uran. V tomto případě například musíme i zajistit, aby bylo co nejmenší pohlcení v tom moderátoru nebo v tom materiálu, který využíváme k chlazení, čili aby se zachránila ta neutronika, bylo co nejméně těch ztracených neutronů. Takže těmihle reaktory, které mohou využívat ten přírodní uran, tak jsou reaktory, které využívají pro moderaci těžkou vodu. Takže jsou to třeba ty kanadské reaktory CANDU, které právě ta těžká voda daleko méně pohlcuje neutrony než ta lehká voda a tím pádem jako je možné zajistit tu neutroniku toho reaktoru tak, aby mohl být využíván ten přírodní uran. Tady je to napsáno pro rok 2001, ale ono něco kolem 440 reaktorů je v podstatě i v současné době. Ten výkon je taky něco přes 350 gigawatt a ta produkce elektřiny v tom roce 2001 byla zhruba 16%, nyní je to okolo 10,5–11% jako v celosvětovém měřítku, ale třeba u nás dodává, tohle to je jako produkce elektřiny, čili u nás dodávají jaderné elektrárny zhruba něco přes, nebo něco okolo 36% elektřiny a třeba ve Francii dodávají přes 70% elektřiny, takže řekněme a třeba v Evropě, tak té nízkoemisní elektřiny, nefosilní elektřiny, tak dodávají jaderné reaktory mezi 40 až 50%. Takže opravdu hlavně v té části té nízkoemisní elektřiny, tak mají poměrně velmi vysoký podíl. Já už jsem zmiňoval, že ty klasické reaktory využívají ty moderované neutrony, čili vysokou pravděpodobnost záchytu toho neutronu. V těch množivých, rychlých reaktorech se využívají nemoderované neutrony. V tomhle případě musí být, protože ta pravděpodobnost záchytu a štěpení u těch nemoderovaných neutronů, ty účinné průřezy jsou daleko menší, takže musí být jednak vyšší obohacení toho uranu. Zas to závisí na tom, jak ten reaktor postavíme a jak ho chceme mít kompaktní, takže třeba ty vesmírné reaktory nebo reaktory, které se využívaly v vesmíru, tak většinou jako měly velice vysoké obohacení až třeba k 90%. Naopak jako je snaha pro ty rychlé reaktory, které se budou využívat v energetice, aby to obohacení bylo nižší, aby to byl ten nízkoobohacený uran, aby nebyl problém jako s těmi, řekněme, s rizikem jeho zneužití pro výrobu jaderné zbraně. V tomhle případě jako můžeme, nebo
v tomhletom případě můžeme tu aktivní zónu poskládat tak, že tam dostáváme oblasti, kde jsou velmi vysoké toky neutronů a taky potom vysoká pravděpodobnost záchytu těch neutronů na uranu 238 a tedy tím i poměrně vysoká produkce toho plutonia 239. Ta produkce toho plutonia může být, pokud tu aktivní zónu postavíme takovýmhle způsobem, tak může být jako vyšší ta produkce plutonia, než je spotřeba jako štěpného produktu pro práci toho reaktoru, a v tomhle případě můžeme ten reaktor mít v konfiguraci, která se dá označit jako množivý reaktor, který produkuje nejen palivo pro svoji činnost, ale zároveň i třeba palivo pro ty klasické reaktory. Tam v tomhle případě většinou tím, že je tam vyšší obohacení, že je ta zóna postavená tak, že jsou tam vyšší toky těch neutronů, tak je tam i vyšší počet těch štěpení, čili uvolňuje se v tom menším objemu vyšší množství tepla, je vyšší produkce tepla, čili potřebujeme mít dost často výkonné chlazení, takže často se u těch reaktorů k tomu chlazení využívají tekutý kovy. Takže jedním z takových nejznámějších typů a v současné době jediným komerčně využívaným typem těch rychlých reaktorů je reaktor chlazený sodíkem, tekutým sodíkem, který pracuje při teplotě zhruba okolo nebo mezi 500 a 600 stupni Celsia. U toho rychlého reaktoru tak je ta generace těch rychlých neutronů velmi krátká, nebo život té generace, a tím pádem je tam větší vliv nebo větší role těch zpožděných neutronů při té regulaci. Takže ty rychlé reaktory jsou problematičtější při té regulaci. Tady jsou ukázka dvou reaktorů, které už jsou v podstatě odstavené, či které fungovaly jako takové testovací. Takže jednak je to ten rychlý množivý reaktor Monju, který byl v Japonsku, který byl nedávno právě po havárii jaderné elektrárny ve Fukushimě odstaven. A druhý je teda francouzský Super Phoenix, což byl ten rychlý množivý reaktor, který produkoval elektřinu s největším výkonem, ten měl až 1200 MW, který zase byl odstaven. Oni Francouzi měli Phoenix, ten byl menší, ten fungoval poměrně velice dlouhou dobu a teprve při vypršení jeho životnosti byl odstaven. Ten Super Phoenix, ten měl teda zpočátku problémy, ale potom to jeho odstavení bylo spíše politickou záležitostí, kdy to byla taková úlitba francouzské při jednáních o francouzské vládě, kdy měla být koalice socialistů se zelenými, takže to byl takový ten ústupek zelený, kteří byli velice tvrdě právě proti využití jaderné energie a hlavně proti těm rychlým reaktorům. Tady dole jsou snímky nového reaktoru, nebo relativně nového reaktoru, který patří právě k těm dvěma komerčně využívaným reaktorům, které jsou v bělojarské jaderné elektrárně BN600 a BN800. Takže tohle je ten modernější BN800. Na základě zkušeností z provozu tohoto reaktoru tak se připravuje už opravdu jako komerční blok, který by se stavěl, řekněme, sériově nebo ve větších počtech kusů a zároveň třeba se i nabízel do zahraničí. Dokončuje se nebo je před spuštěním reaktor v Indii, ale pořád ještě není znám přesně termín, kdy bude spuštěn. Číňané mají takový, řekněme, testovací, ne komerční, čili neslouží, podobně jako ten
Phoenix, Super Phoenix nebo ten Monju, tak sice mohli vyrábět elektřinu, posílali elektřinu do sítě, ale nefungovali jako elektrárna stabilní, se kterou se počítalo. Byly právě plánovaný nebo byly určeny pro testy, takže oni posílali tu elektřinu, ale nebylo to tak, že by to ty podniky mohly spoléhat na tu elektřinu z nich. Naopak ty dva ruské bloky, které jsou v té bělojarské jaderné elektrárně, tak fungují opravdu jako klasická elektrárna. Tak, tady ještě takové shrnutí toho, jak vypadá ta štěpná jaderná energetika. Takže ty tři základní témata, která řeší a které musí vyřešit, pokud chce získat prostor a v podstatě pomoci třeba při té cestě k nízkoemisnímu mixu, tak jsou tři, které je potřeba vyřešit. První téma a první taková proces je přechod k reaktorům třetí generace. Těch momentálně už je 7 typů, protože nedávno v Číně spustili reaktor Hualong 1, což je další typ čínského reaktoru a řekněme v současné době je to taková vlajková loď té čínské jaderné energetiky, takže první byl spuštěn a v tomhletom případě už běží teda 18 reaktorů té třetí generace, takže už jsou i nějaké zkušenosti z jejich provozu, takže třeba jeden z těch, který je nejdéle provozovaný, tak je ten ruský VVR 1200 v Novovoronezhské jaderné elektrárně, kde ten první blok jako už má 3 roky činnosti za sebou a řekněme ten koeficient, roční koeficient využití je tam přes 70% každý rok, takže na to, že je to úplně první blok, úplně nového typu, tak to je docela dobré parametry. Takže ten přechod k těm reaktorům třetí generace a jestli ty reaktory se opravdu splní to očekávání a stanou se, řekněme, tou páteří té jaderné energetiky, tak to se teprve uvidí a na tom se, řekněme, pracuje. Pro nás je to zajímavé z toho hlediska, že právě ty reaktory třetí generace by byly těmi, které by se měly postavit jak v Dukovanech a nahradit ty staré bloky, co tam jsou, a tak třeba případně se využili při dostavbě Temelína. Druhým takovým směrem a druhou důležitou otázkou je přechod nebo zavedení malých modulárních reaktorů. Tam to je oblast, která by byla zajímavá hlavně z toho hlediska decentrální energetice a řekněme i do oblasti teplárenství. Zatím se to většinou využívá jenom v takových velice specifických účelech. Ono je třeba říct, že na počátku té jaderné éry pochopitelně to byly vlastně ty malé reaktory, protože v té době se stavěly elektrárny, které teď je malé, co je malý reaktor. V tomhle případě to jsou reaktory, které mají mezi 50 až řekněme do 300 MW elektrického výkonu, čili zase z hlediska jiných typů elektráren jsou to velké bloky, takže takové se stavěly na počátku té jaderné éry a to, že ty reaktory přešly nebo se přešlo k tím větším reaktorům nebo velkým reaktorům, tak bylo postaveno na, řekněme, na základě ekonomických parametrů, protože ty velké reaktory z ekonomického hlediska byly efektivnější a měly výhody. Ty malé modulární reaktory by kromě toho, že by mohly pracovat v té decentrální energetice, tak ještě by mohly mít jistou výhodu, že pokud by se z nich skládal velký zdroj, tak se to může udělat postupně a nepotřebujete hned na začátku velké investice. Takže řekněme, si ušetříte tu cenu peněz a snižuje se investorské riziko a podobně. Takže v tomhletom ohledu by mohly pomoci při stavbě těch velkých zdrojů, ale pokud se vezme, že máme určitou sumu peněz a nepotřebujeme třeba platit ty úroky
nebo je nízké riziko, že se to nedostaví nebo zastaví ta stavba, tak vždycky nebo aspoň zatím vždycky ten velký blok jako znamená tu ekonomickou úsporu. Jak jsem zmínil, tak zatím se ty malé modulární reaktory v současné době budují jenom ve specifických případech. Takovým příkladem může být ta plovoucí jaderná elektrárna Akademik Lomonosov. Třetím takovou oblastí, třetím důležitým směrem je, že pokud se lidstvo rozhodne využívat nějak jadernou energetiku ve velkém, čili bude potřebovat vyřešit jednak problém s dostatkem paliva a bude potřebovat vyřešit jako problém s odpadem, s jaderným odpadem, s tím vyhořelým jaderným palivem, tak potom bude potřebovat využívat reaktory, které jsou těmi rychlými, množivými, i protože oni se dají využít pro efektivní spalování aspoň některých komponent, některých částí toho vyhořelého paliva, některých typů těch transuranů. Čili v tomhle případě potřebujeme přejít na ty reaktory, které se označují jako reaktory 4. generace. Tady ještě jako shrnutí tady přesně, kolik gigawatů bylo vlastně před 2 roky, 393 gigawatt, čili vidíte, že to není příliš rozdílné od toho čísla, co jsem tam uváděl. A rozestavěno je okolo 60 gigawatt. V tom světě jsou velice rozdílné situace, takže v Číně tam probíhá renesance té jaderné energetiky, čili tam se relativně dost staví těch jaderných bloků. V Evropě a ve Spojených státech je to spíše stagnace a spíš je to tam otázka o prodlužování životnosti těch jednotlivých bloků. Ještě na závěr, když už jsme mluvili o těch radionuklidových zdrojech a jejich využívání ve vesmíru, tak pokud potřebujete větší výkony, čili nestačí vám těch 100 W, tak je dobré přejít jako k využití malých modulárních reaktorů, ale těch vesmírných malých modulárních reaktorů, takže v tom případě jsou to výkony, které jsou v oblasti okolo 1000 W nebo v oblasti kilowattu, čili to je třeba název, tohle je budoucí nebo předpokládaný americký reaktor pro vesmírné účely, na kterém se pracuje a který se teda označuje jako kilopower. Tady je fotka z takových testů. On by měl být teda chlazený zase těmi tekutými kovy, čili takže v tomhle případě zase to pracuje u těch teplot, které jsou relativně velice vysoké, v oblasti, řekněme, těch 700 stupňů Celsia a ten typ reaktoru by měl mít teda poměrně vysoké obohacení. Ty reaktory by mohly být někdy v budoucnu doplněny dalšími pokročilými jadernými systémy, které jejichž hlavním úkolem by bylo v tomto případě co nejvíc využít anebo zmenšit objem toho vyhořelého jaderného paliva. A v tomto případě většinou pro takovéto spálení a přeměnu těch štěpitelných jader na ty štěpná jádra, tak je možno využít reakcí neutronů a k tomu, aby to probíhalo efektivně a rychle, tak potřebujeme velmi vysoké toky neutronů. Když máte reaktory, tak ty toky neutronů jsou tam dány tím, že potřebujete udržet ten koeficient to K na té jedničce. U těch klasických reaktorů, tak ty toky, zase ono to závisí na tom, jak postavíte tu aktivní zónu a jak je udělaný ten reaktor. Ale u těch klasických reaktorů
obecně, tak ty toky neutronů jsou nižší než u těch rychlých, takže i proto, jak jsem zmiňoval, oni jsou efektivnější jednak při produkci těch štěpných nuklidů, ale zároveň i při přeměně těch a spalování těch transuranů, které jsou v tom vyhořelém palivu. A ještě lepší, ještě efektivnější v tomhle případě by byl urychlovačem řízený jaderný transmutor, který by se skládal z urychlovače protonů, který by urychloval protony na energie, které jsou v oblasti relativistických energií, a ty protony, které by dopadaly na těžká jádra v terči, olovo, wolfram, případně i by mohl být jako z uranu, tak v tomhle případě vyvolávají tříštění těch jader, tříštivé reakce a produkuje se velké množství neutronů. Čili máte vnější zdroj neutronů, čili vy můžete mít daleko vyšší toky neutronů, protože ta štěpná řetězová reakce vám tam dodává jenom malou část těch neutronů, takže vám máte subkritický systém, ale dodáváte velmi vysoké toky neutronů jako z toho vnějšího zdroje. Čili tenhle ten terč by byl potom obklopen nádobou, která obsahuje nějakou tu aktivní zónu, jako složenou z toho vyhořelého jaderného paliva, případně z moderátoru, pokud bychom chtěli využít toho, aby tam byla velice intenzivní možnost záchytu těch neutronů. V tomhle případě většinou tyhle systémy předpokládají, že by se průběžně separovaly ty nuklidy, které už by jednak se daly třeba spálit v těch klasických reaktorech, anebo naopak jako by to byly štěpné produkty, které už jsou stabilní nebo krátkodobé, které by případně nějakou další přeměnou se dostali do situace, že budou nějak škodlivé, nebo prostě, že by se přeměnili na nějaké, které bychom nechtěli mít. Takže většinou se ty systémy uvažují, že by fungovaly jako průběžné, že by probíhala průběžná separace těchto z těch izotopů, čili velice často se předpokládá, že by to mohly být reaktorové systémy, které využívají tekutého paliva. Ty můžou být i jako reaktory čtvrté generace, ale v tomhle případě by teda fungovaly jako v tomhle urychlovačem řízeném jaderném transmutoru. Jaké jsou základní vlastnosti takového systému? Využívá ty tříštivé reakce, má velmi vysokou hustotu neutronů, čili efektivní transmutace, a je to podkritický režim provozu, což umožňuje jako to, že je velmi bezpečný. Při každé poruše, při sebemenším, tak se okamžitě ta řetězová reakce vypne. No a umožňuje produkovat neutrony ve velmi širokém rozmezí energií, takže vy můžete nastavit a potom třeba i pomocí té moderace zase to dostat do té oblasti toho, co je nejefektivnější pro ten typ toho vyhořelého paliva nebo odpadu, který chcete spalovat. Ten konkrétní projekt, jak by vypadal ten jaderný transmutor, tak je urychlovač protonů, který taková ta nejefektivnější oblast, kde by to nejlépe pracovalo, by bylo okolo, řekněme, 1 gigaelektronvoltu nebo 800-900 megaelektronvoltů. Ten urychlovač by musel mít velice vysoké toky, čili musel by to být velice intenzivní urychlovač, což je docela problém, protože urychlovače v současné době nejsou dělány tak, aby jako dlouhodobě pracovali bez nějaké možnosti, bez nějaké nutnosti třeba výměny jentového zdroje nebo prostě než nějakou nutností jako přerušení té práce. Jo, čili tohle to nevadí v těch aplikacích, při kterých se jako doposud používají, ale u jaderné, když by to fungovalo jako nějaká elektrárna, tak potřebujete mít kontinuální provoz, co nejvíc zajistit ten kontinuální provoz.
spolehlivý. Čili v této oblasti je ještě hodně jako potřeba pokročit. Ten terč, jak jsem říkal, tak buď by to byl wolfram, tekuté olovo, ty urany, transurany. Velmi vysoká by byla hustota těch neutronů nebo toky těch neutronů, až teda v řádu 10 na 20 na metr čtvereční a na sekundu, přičemž v těch reaktorech je to o řády míň. Tím problémem taky je teda odvod velkého množství tepla z toho terče. No a u toho podkritického blanketu tam je pochopitelně velkou výzvou to řešení té průběžné separace a zajistit efektivní transport a moderaci těch neutronů. Tady, jak by potom ten systém měl fungovat, on by vyráběl energii jako klasická jaderná elektrárna, no a část z té energie by se využívala na provoz toho urychlovače a těch ostatních systémů. Takovým posledním, a řekněme to, co by udělalo velký krok jako k tomu, abychom se stali nezávislí na jiných zdrojích, nebo jako velký pokrok v produkci nízkoemisní elektřiny, tak by byly termojaderné reaktory. Čili v tomhle případě by se na rozdíl od štěpení využívala fúze. To znamená, že i ta radioaktivita, která se tam produkuje a s kterou je to spojeno, tak by byla velice malá, jako nebyl by to tak velký problém, jako je to právě u těch štěpných reaktorů. Při tom využití zatím se nejvíc uvažuje u využití o slučování deutéria a tricia. To má teda jednak nejnižší zápalnou teplotu a zároveň je teda jednou z těch nejefektivnějších. Uvolňuje se při tom slučování něco přes 17 MeV. Je to zase, když se na to podíváte, ty energie toho deuteronu, kinetické energie deuteronu a tritonu jsou zanedbatelné vůči té energii, která se v té reakci uvolní. Takže vlastně vy to máte jakoby dvoučásticový rozpad nebo dvojčásticová produkce, takže tu energii odnáší to helium a ten neutron, a protože ten neutron je daleko lehčí než to helium, tak vlastně nese většinu té energie. To je na jedné straně je to problém, protože tím pádem vlastně z toho plazmatu je ta energie odnesena pryč. Na druhé straně jako ty neutrony můžeme teda absorbovat v tom obalu, v tom blanketu toho nějaké vákuové nádoby, kde máte to plazma. Za chvilku se dostaneme k těmto kamakům. No a v tomhle případě těch 14 MeV, které odnáší teda ten neutron, tak můžete v tomhle blanketu přeměnit na to teplo. A zároveň, co je ještě důležité, tak vlastně, protože to tritium je radionuklid a vy ho nakonec se předpokládá, že právě pro ty termojaderné elektrárny by se získával z litia, a to v reakcích právě neutronů s litiem. Ty jaderné reakce nebo termojaderné reakce tak potřebují velmi vysoké teploty v řádu 10 na 7 až 10 na 9 kelvínu, a proto, aby ta termojaderná reakce vyprodukovala více energie, než se spotřebuje na ohřev toho plazmatu, tak potřebujeme splnit nějakou podmínku pro jednak tu nastavenou teplotu, a potom musí být součin doby udržení toho horkého plazmatu a hustoty toho plazmatu dostatečně vysoký. Tam potom podle toho, jestli chcete jako opravdu, aby to vyprodukovala ta termojaderná reakce více energie, než teda se spotřebuje na ohřev paliva, nebo čistě vám, podle toho, nebo potřebujete jako takovou energii, aby to zároveň vyprodukovalo dostatek energie na provoz toho zařízení a podobně, tak prostě tam potom ta kritéria
můžou mít různou hodnotu, ale vždycky je to dáno nebo potřebujete dosáhnout určitého součinu té doby udržení a té hustoty toho plazmatu. V současné době takovými nejperspektivnějšími zařízeními, které by v budoucnu mohly být těmi termojadernými reaktory, tak jsou zařízení typu tokamak, což je prstencová komora, která vytváří magnetické pole, které udržuje vlastně to plazma pohromadě. To pak můžeme různými metodami ohřívat a dosáhnout toho, aby tam docházelo k těm termojaderným reakcím. V současné době většina těch tokamaků nepracuje s tím triciem a deuterovým plazmatem, čili netestuje ty termojaderné reakce, ale většina pracuje na poznání fungování a chování toho plazmatu, protože zatím tam jsou ty klíčové výzvy a klíčové otazníky. Pro to fungování je třeba jednak velmi vysoké vákuum a potom velmi intenzivní magnetické pole a zase, aby to magnetické pole vytváří, nebo ty magnety, které vytvářejí to magnetické pole, tak aby jednak spotřebovali co nejméně proudu a aby byly co nejsilnější nebo dostatečně silné, tak se v současné době přechází k těm supravodivým magnetům, takže už ty poslední nejmodernější tokamaky, tak jsou ty, které jsou opravdu postaveny čistě na těch supravodivých magnetech. Tady jsou teda příklady těch dřívějších zařízení, takže evropský tokamak Joint European Torus, který byl v Kulhamu nedaleko Oxfordu, tak ten dosahoval teda zase tam, když se podíváme na ty výkony, tak je třeba říct, že ty extrémně velké výkony jsou dány tím, že ten puls a existence toho plazmatu je velice krátká. A právě tenhle jet, tak to je zařízení, které se velice přiblížilo už k těm podmínkám, které, řekněme, jsou blízko toho Lawsonovu kritériu. Na základě zkušeností z těch tokamaků, které byly, tak se navrhl projekt ITER, který je teda mezinárodním termojaderným reaktorem, který by měl být jako ten první, který by v podstatě pracoval opravdu v tom režimu, jako by měla, řekněme, jaké jsou potřební, jako s tou kvalitou toho plazmatu a s těmi podmínkami, které jsou nutné pro tu termojadernou elektrárnu. Jinak u toho ITERu je třeba říct, že právě ty zkušenosti z činnosti těch předchozích tokamaků, tak v podstatě do značné míry jako garantují a do značné míry víme, že to zvětšení těch tokamaků na tu velikost toho ITERu a ty vylepšení, co tam jsou, tak by měli zajistit, že on opravdu bude v tom režimu nebo toho režimu dosáhne. Tam je potřeba zajistit jak ochranu před těmi vysokými teplotami, které se tam produkují, potřeba je odstínit do těch neutronů od záření gamma, je potřeba odvést to teplo a je potřeba nějakým způsobem odvést to vznikající helium. Ty neutrony, jak jsem říkal, tak se využívají k tomu, že v tom blanketu nebo v té obálce, která je okolo toho tokamaku, tak je zároveň uloženo to litium, které v reakci s tím litiem ty neutrony produkují potom to tritium, které se dá potom využívat nebo by se mělo využívat pro to jako palivo teda v termojaderné elektrárně. Čili cílem je do jisté míry vybudování prototypu budoucích termojaderných reaktorů. Ovšem je třeba říct, že ten ITER nebude tím prototypem zatím ještě, protože on nemá ani výrobu toho paliva, čili z toho litia, a nebude tam mít ani turbínu, čili nebude produkovat tu elektrickou energii. Tak. V současné době jako je ten ITER už ve velmi pokročilém stádiu jako budování.
Předpokládá se, že někdy kolem roku 2024 by se tam měly rozjet první experimenty a testy plazmatu, čili už se tam skládají ty jednotlivé komponenty toho budoucího tokamaku. Jinak ten ITER teda existuje nebo je budován ve francouzském Cadaraši a je to teda jeden z největších momentálně vědeckých projektů, který ve světě se buduje, takže uvidíme. Jak jsem říkal na začátku, on bude od toho roku 2024 bude testovat to plazma, ale to plazma bude bez toho tricia. Až po, řekněme, studiu vlastností plazmatu, tak k tomu testování opravdu té termojaderné fúze, tak se přistoupí o několik let později. Kdy přesně to bude, tak to bude záviset opravdu na tom, jak rychle se podaří to zařízení dokončit a jak, řekněme, ty výzkumy budou rychle probíhat, nebo jak budou úspěšné, nebo co se objeví za problémy, nebo neobjeví za problémy. Čili ten ITER by byl jenom takovým jako tím prvním krokem, který by ukázal, že to může fungovat, no a jeho následovník by měla být zařízení DEMO, které by opravdu už fungovalo jako prototypová termojaderná elektrárna s tím, že by se neřešila ještě ty ekonomické otázky a podobně. No a na základě téhleté zkušenosti s tím DEMem by potom nějací jednotliví výrobci a producenti, který teď třeba produkují ty jaderné reaktory, mali své už komerční typy těch termojaderných elektráren. No ale to je ještě hodně daleko a těžko se dá předpokládat, že by to bylo před polovinou tohoto století. Pokud se nenajde nějaká cestička okolo, nebo se nenajde nějaká možnost, jak třeba postavit, ukáže se, že třeba ty stelarátory, což je jiný typ té magnetické pasti, že jsou nějaké mnohem výhodnější, nebo se ukáže nějaká jiná možnost, jak to plazma zachytit a jak s ním pracovat, ale tohle to jsou věci, které by musely teda být postaveny na objevení úplně něčeho nového. Pokud to půjde takovým tím směrem, jak se dá předpovědět z těch znalostí, které teď máme, tak to je tak, jak jsem řekl. Takže teď se podíváme po té energetické části, tak se podíváme na tu lékařskou nebo využití těch jaderných a částicových znalostí pro lékařství, pro medicínu. A tam je to ve dvou směrech nebo v dvou oblastech, a to je jednak diagnostika a potom i samotné léčení. Takže u té diagnostiky tak by pochopitelně můžeme nějakým radionuklidem označit nějakou sloučeninu a potom z toho vyzařování toho radionuklidu můžeme detekovat, kam ta sloučenina s tím daným radionuklidem se dostala. Takže příkladem takových těch izotopů, které se využívají, tak je třeba tady tohleto zlato, uhlík 12, iod 127. A v tomhle případě, jaké jsou požadavky na ten radionuklid. Jednak, aby to byl atom, který má takové ty požadované chemické vlastnosti, protože většinou je to tak, že ho musíte usadit, nebo je potřeba usadit do nějaké chemické látky, která se pak dostává do toho orgánu, který chcete zkoumat, nebo prostě nějakým způsobem interaguje takovým způsobem, jakým potřebujete a co chcete teda diagnostikovat. Druhou důležitou vlastností je to, aby se měl dostatečně krátkou životnost v tom těle toho pacienta. Protože pochopitelně vy chcete, abyste zjistili to, co potřebujete u toho pacienta, ale aby jako následně už byl co nejméně nebo nebyl ozařovaný a nebyl by vystaven těm biologickým účinkům té radioaktivity zbytečně dlouho. Tam nemusí jít ani o to, že by ten samotný radionuklid měl krátký poločas rozpadu,
extrémně krátký, ale spíše jde o to, ale může jít i o to, že se vylučuje z těla pacienta rychle. Jo? Čili tam je ta, řekněme, doba života v tom systému, v tom pacientovi je ovlivněna dvěma. Jednak dobou života toho samého radionuklidu, nebo poločasem rozpadu toho radionuklidu, a druhým je teda, jak rychle se dostává z toho organismu ven. Takže v tomhle ohledu je potřeba, aby byly dostatečně krátkodobé. Naopak zase vy potřebujete ho vyrobit, někam dopravit do té nemocnice, aplikovat a tak, to je zase nějaký čas, čili musí všechny tyhle věci musí se pro ně hledat nějaké optimum. V tomhle případě můžete vyšetřovat funkce a stavy různých orgánů a tkání, protože když budete mít nějakou tu chemickou sloučeninu, tak se budete dívat na ty interakce té chemické sloučeniny v těle a můžete diagnostikovat různé procesy a fungování různých orgánů v těle. Druhou možností je lokalizace zhoubných nádorů. V tomhle případě se většinou jako ta nosná chemická sloučenina využívá glukóza, protože ty nádorové buňky potřebují daleko víc energie a proto jako ta glukóza se koncentruje jako právě v těch oblastech, kde jsou ty rakovinné buňky a kde jsou ty nádory. Čili ty diagnostické, v tomhle případě se jedná a označuje se to jako diagnostické radiofarmaka, takže v tomhle případě jsou to značené sloučeniny, které se využívají v tom lékařství a dnes existuje poměrně velice široký sortiment těch sloučenin. Ty příklady některých využívaných radionuklidů jsou tady a některé z nich se produkují i třeba u nás tady v ústavu nebo u kolegů v UJV. A v tomhle případě se detekuje to záření gamma, čili potřebujete mít nějakou soustavu detektorů toho záření gamma. My jsme si říkali, že pro detekci záření gamma se velice často využívají buď teda polovodičové detektory nebo scintilační. A taky jsme si říkali, že ty scintilační detektory mají tu výhodu, že mají větší účinnost, kdežto ty polovodičové detektory mají větší energetické rozlišení. U toho v našem případě to energetické rozlišení není tak podstatné, protože my tam máme jeden radionuklid, u kterého víme, jakou má energii. Čili tam je podstatná právě ta vysoká účinnost, která zajišťuje, že do toho pacienta nemusíme vpravit příliš velké aktivity, čili potřebujeme tu vysokou účinnost. Takže většinou se v těchto kamerách, které se používají pro tu diagnostiku medicínskou s využitím těch značených sloučenin pomocí těch radionuklidů, tak se využívají ty scintilační detektory. Ty značené sloučeniny můžeme využít teda nejen v té medicíně. My se za chvilku ještě podíváme na specifické případy některých těch typů sloučenin, které jsou velice výhodné, typu rozpadu, ale takovéto značení a chemické sloučeniny, které se transportují nebo interagují jako s materiálem nebo případně s jinými chemickými látkami, tak se využívají v ekologii, hydrologii, chemii, biologii, průmyslu. Takže třeba, když chcete vědět, když máte nějaký půlkevní systém, čili nějaký systém podzemních jeskyní, kterým protéká nějaká voda, tak abyste zjistili, jak ta voda se tam dostává, tak se třeba často používá proto tritium jako takový ten značený radionuklid, nebo ten radionuklid, který můžete k takové test sledování jako využít. Tak. No a já jsem říkal, že něco teď povím o specifickém typu rozpadu a v tomhle případě to je ten rozpad, který je beta plus. Čili je to pozitronový rozpad, při kterém se produkují pozitrony. Ty pozitrony mají poměrně velice krátký dolet v tom materiálu, čili oni jsou v blízkosti milimetry až 2 mm teda od toho místa, kde vzniknou a tam anhylují. Když se zastaví,
tak anhylují a při té anhylaci v klidu tak máme 2 gamma, které letí každá opačným směrem. No a teď 2 souřadnice vám dává ten směr, no a 3. souřadnici vám dá čas, po který muselo to gamma letět. Takže vy vlastně, a ještě když vlastně budete mít toho pacienta obklopeného těmi detektory, tak vlastně pomocí těch dvojic gamma můžete vytvořit 3rozměrný obrázek toho daného orgánu, případně nádoru a podobně. Čili velice přesné určení té polohy toho orgánu a případně toho nádoru. Využívají se teda uhlík 11, 13 dusík, 15 kyslík a 18 fluor. Ten radioaktivní izotop se dává do té sloučeniny, jak jsem říkal, velice často se využívá ta glukóza a umožňuje to velice přesnou diagnostiku a medicínský výzkum, určení polohy, rozměru orgánu, nádoru, rakovinného nádoru. Potom my se za chvilku podíváme i na ty terapeutické možnosti a tam si řekneme, že je možné pomocí těžkých iontů ozařovat nádor a v podstatě likvidovat ty rakovinné buňky. A v případě, že použijeme takové ionty, které jsou těmi pozitronovými zářiči, tak můžeme zjistit i přesnou polohu, kde nám ty těžké ionty jako končí a jestli opravdu končí v tom správném místě, kde chceme. Jo. Můžeme určit prokrvenou, neprokrvenou část, protože ta glukóza, třeba když tady máme srdíčko, tak ta glukóza se dostává jenom k těm buňkám, které jsou pro tu krev dostupnou. A tady vlastně vidíme, že jsou nějaké ložiska, která nejsou zásobená těmi látkami nebo tou energií a i kyslíkem, takže v tomhle případě takové ty infarktové ložiska se ti dají velice dobře identifikovat. To prostorové rozlišení je velice dobré v řádu, řekněme, těch milimetrů a pro to studium se využívají takzvané PET kamery, které jsou postaveny právě na těch scintilačních detektorech. Pro produkci těch radionuklidů se budují relativně malé urychlovače, které jsou specializované právě, mají nastavenou přesně energii pro produkci nějakého toho určitého radionuklidu a takový urychlovač má i ta nemocnice, takže nemusí čekat, až je vyroben ten radionuklid někde a je tam dovezen, ale může si ho produkovat sama. Takže i některé naše nemocnice mají ty urychlovače, medicínské urychlovače specializované na výrobu těch radiofarmaků. Tady je teda, jak vypadá ta příprava těch diagnostických radiofarmak, které, když se to dělá u nás, takže to jsou potom to zpracování těch radionuklidů. Tam jde hlavně o to, že to musí být velice pečlivě jako z toho hlediska čistoty a bezinfekčnosti a všech těch věcí, protože je to materiál, který se vpravuje do lidského organismu, čili z toho hlediska jsou tam velice přísná pravidla a podmínky na to, jak se to může a kde se to může dělat. Tady je potom z nemocnice na Homolce, jak vypadá ten PET kamera a PET scan. No, já už jsem říkal, že nejen diagnostika, ale i terapie. A při té terapii se využívá toho, že ty rakovinné buňky jsou citlivější k záření, čili můžeme radioaktivní záření využít k ničení rakovinných buněk a likvidaci nádoru. Je možný teda vnější radiační terapie, kde ozařujeme pomocí nějakého vnějšího zdroje záření. Může to být to X záření, gamma záření, takže pokud budeme mít nějaký ten radionuklid, například kobalt, cézium, kobalt 60, cézium 137 a budeme mít dostatečně intenzivní toky gamma, tak můžeme teda ten nádor, ty nádorové
buňky ničit. Tam může být jako jeden problém, který potom, jak říkám, můžeme výhodně řešit třeba ozařováním těmi ionty, že když budeme mít to gamma a budeme mít třeba nějaký nádor uvnitř mozku, tak my vlastně, než to gamma tam pronikne, tak pochopitelně větší část, jeho část, ono postupně bude se pohlcovat, absorbovat, takže větší jeho část zůstane v těch zdravých tkáních. Čili v tomhle ohledu tam se využívá toho, že ty rakovinné buňky jsou citlivější, takže ty zdravé to přežijí, ale ty rakoviny ne. Zároveň se může využít toho, že budete ozařovat z různých směrů, takže největší koncentrace, ta intenzita bude právě v tom místě toho nádoru. To je třeba princip toho Lexellova gamma nože. No ale v tomhle případě jako vždycky jako poměrně máte intenzivní ozáření i těch zdravých částí. Podobně je to i třeba při ozařování elektrony, kteří zase nemají specifický dolet a vlastně jsou po celou tu dráhu, jako jsou pohlcovaný nebo reagují. Tohle je teda vnější, či budeme ozařovat z různých, případně z různých stran, ale jako z nějakého vnějšího zdroje, ať už to je nějaký ten kobaltový nebo céziový zářič, nebo třeba nějaký urychlovač elektronů. Jo, to v tomhle případě se dost často využívají ty betatrony. Další možností je takzvaná vnitřní radiační terapie. V tomhle případě se dovnitř těla, do blízkosti toho nádoru, tak se dopraví nějaká kapsle s tím zářičem, iridiové drátky, a nebo se vstřikuje radioaktivní látka v sloučenině, která se buď koncentruje v tom orgánu zasaženém tím nádorem, anebo, jak jsem říkal, pokud to je ta glukóza, tak ona se koncentruje jako opravdu v těch rakovinných buňkách. Takže v tomhle případě se to dá využít třeba i pro likvidaci metastáz. Jo? Takže taková ta chemoterapie nebo taková ta terapie s využitím těch radionuklidů, které se vstřikují do krve, tak se využívá právě v případě, že potřebujeme zajistit, aby se zlikvidovaly ta počínající metastáze nebo v podstatě ty ložiska, která by se později mohla rakovina rozvinout. Specifickým případem je borová neutronová záchytová terapie. V tomhle případě se do těla vpraví sloučenina obsahující bor. Ten se dostane do rakovinných buněk, čili zase jako buď se přicvakne k nějaký ty glukóze, nebo prostě nějakým způsobem se zajistí, přidá do nějaký sloučeniny, která se pak koncentruje v těch rakovinných nádorech. A potom se ozáří ten člověk jako termálními nebo epitermálními neutrony z reaktoru. Ta energie té reakce je poměrně vysoká a zároveň tam vzniká alfa záření, které má velice krátký dolet. Čili opravdu ta energie se deponuje v tom místě toho nádoru, pokud ten bor je teda v tom místě toho nádoru, a ničí to ty rakovinné buňky. Ta neutronová záchytová terapie tak velice často se používá v Japonsku, nebo tam je hodně rozvinutá. U nás se testovala, jako vím, že ve vedlejším ústavu i na tom reaktoru, který tady mají, tak testovali tyhle ty možnosti, ale do nějaké takové té klinické praxe, kdy teda byly to v podstatě, vyzkoušeli to na pár pacientech, ale jako nějaký, že by se středisko vybudovalo, že by se k tomu přistoupilo, že by se to dělalo nějak dlouhodobě, tak ne. Ale ve světě se tato metoda využívá. Velkou výhodu v tomhle případě mají protony, případně těžší ionty. Tam se využívá, připomínám, ty těžké ionty nebo protony, ty těžké nabité částice, tak mají přesně definovaný dolet
A zároveň ta ionizace je taková, že když se pohybují rychle, tak ty ionizační ztráty jsou malé, čili ztrácí málo energie a deponují taky málo energie. No a když se ta jejich rychlost klesne pod určitou hodnotu, tak najednou ta ionizace začne velice rychle růst. No a oni se v podstatě na jednom místě téměř zastaví a deponují většinu té energie na konci své dráhy. Připomínám, ta křivka, která tohle popisuje, se jmenuje Bragova křivka. A právě využití té Bragové křivky pro tu terapii pomocí protonů a těžkých iontů, čili pomocí těch těžkých nabitých částic, tak je velice výhodné právě při ozařování nádorů, které jsou v mozku nebo v nějakých takových jako těžce přístupných místech, kde nemůžete provést operační zákrok, protože ohrožujete ty zdravé části a ohrožujete vlastně toho pacienta. A zároveň jako to máte někde hodně hluboko, takže potřebujete opravdu tu energii deponovat někde v té hloubce. Takže vy tou energii, na kterou ten proton nebo ten těžký ion urychlíte, tak definujete přesně ten jeho dolet v tom lidském těle. Se to dá velice dobře na vodě, protože hustota vody je velice podobná hustotě toho lidského těla, takže můžete velice přesně víte, kde se vám zastaví a zároveň magnetickým polem můžete posílat ten svazek do různých směrů, takže vy vlastně ten nádor, jak je tady zobrazeno, tak jeho můžete velice dobře proskenovat a vlastně vypálit, jako zničit ty rakovinné buňky a v podstatě velice efektivně s tím, že jen velice málo je postižená ta okolní tkáň, čili ta zdravá tkáň, na rozdíl třeba od toho, jak jsem říkal, toho ozařování jako pomocí gamma nebo elektronu, kdy to prochází tou zdravou tkání a ztrácí to energie více v té zdravé tkáni, tak prostě tohle je něco jiného, že tady to opravdu deponuje tu energii přímo v tom nádoru a ta zdravá tkáň je méně postižená. Tady je taková ukázka, jak to vypadá výsledek toho ozařování. Testuje se to, jak jsem říkal, ve vodě, takže tam se zjišťuje, jak to funguje. A je třeba říct, že to zařízení existuje i u nás, ne ty těžké ionty, ale ty protony. Je to tady na Bulovce protonové centrum. A třeba kolegové, kteří jsou u nás jako na oddělení dozimetrie záření, který právě sídlí taky u té Bulovky a kousíček od toho protonového centra, tak s nimi velice úzce spolupracují, pomáhají jim při kalibraci těch zařízení a zároveň, když oni začínali a neměli ještě tolik pacientů, tak měli volný svazek, takže se tam dali dělat i různé výzkumy. Tady ty metody s těmi těžkými ionty, při kterých se třeba ozařovalo i tím svazkem uhlíkem 11, čili tím protonovým pozitronovým zářičem, takže se zároveň dalo velice přesně zjišťovat jako z toho záření gamma, co bylo vlastně ozářeno a jak přesný bylo to zacílení těch iontů a jak to fungovalo, kde se opravdu reálně zastavily ty jádra, tak to bylo možné dělat a testovalo se to v GSI v Darmstadtu. A bylo to poměrně velice úspěšné, protože my jsme tam jezdili na experimenty, takže to člověk tak trošku sledoval, protože ten urychlovač dominantně byl určený na úplně jiné záležitosti, tohle to se tam jenom testovalo. A u těch nádoru mozku, tak jsou specifika ta, že se můžou objevovat právě i u velice mladých lidí, i u dětí a zároveň jsou velice dobře lokalizovaný a většinou nemetastázují. Takže jestliže oni zachrání nebo ozáří to dítě, podaří se jim teda ten nádor zlikvidovat, tak jednak ono má velkou dobu dožití, čili oni mu zachrání velkou část života. A zároveň je to poměrně velice malá
pravděpodobnost, že se ta rakovina vrátí, jo, že nejsou tam ty metastázy a tak, takže je to takový jako docela velice úspěšný. A oni teda tam ozařovali desítky pacientů, bylo to velice úspěšné a na základě toho vybudovali v Heidelbergu speciální nemocnici, která využívá právě ty protony a těžké jonty. A jak jsem říkal, u nás existuje to protonové centrum pro tu protonovou terapii, která se pracuje teda od roku 2013 a je teda poměrně velice úspěšná, mají tam poměrně velice dobře, jim to funguje. Takže já možná bych teď ještě něco řekl k té aktivační analýze a pak bychom asi skončili a budeme pokračovat v tu středu. Takže teď začneme takovou tu průmyslovou část. No a v tomhle případě se podíváme jako na některé metody, které se dají využít pro testování, studium materiálu a případně nakonec i pro jeho změnu. Takže první takovou metodou je metoda, která se označuje jako aktivační analýza a tam máme několik možností. Jednak je to metoda, která není úplně jaderná a to je takzvaná rentgenfluorescenční aktivační analýza, kdy ozařujeme rentgenkou nebo zdrojem záření gamma materiál a dochází k tomu, že to vysokoenergetické fotony fotoefektem vyrážejí elektrony jako z těch atomových obalů. Tam vznikají prázdná místa a ty se zaplňují elektrony, které přeskakují z těch vyšších slupek. Přitom se vyzařuje charakteristické rentgenovské záření, které je dáno přesně tím, co je to za atom. V tomhle případě se identifikují atomy, čili pomocí toho charakteristického rentgenového záření. Druhou možností je takzvaná neutronová aktivační analýza, kdy pomocí svazku neutronů nebo umístíme ten náš vzorek do aktivní zóny reaktoru, do neutronového pole, tak dochází k tomu, že se produkují radionuklidy, no a vy můžete ty radionuklidy potom identifikovat zpětně, když vytáhnete ten vzorek z té aktivní zóny a dáte ho na detektor gamma. Zjistíte z toho gamma záření, jaké radionuklidy se tam vyprodukovaly. No a z toho potom, protože víte, jaké jsou efektivní účinné průřezy těch neutronových reakcí pro produkci různých materiálů, tak můžete zjišťovat, jaké množství těch materiálů jsou v tom vašem zkoumaném vzorku. A jsou to velice dobré metody na velice efektivní analýzu stopových obsahů, velice malých obsahů různých prvků. A v tomhle případě u té neutronové aktivační analýzy, tak je to dokonce, že porovnáváte různé izotopy prvků. Takže když třeba máte olovo, tam jsou různé izotopy, tak vy můžete zjišťovat, v jakém poměru jsou tam ty různé izotopy olova. Jo? Čili tahle ta metoda má řadu výhod, čili lze zjistit velice malé stopové množství obsahy až 10 na minus 12 gramů z 1 gramu vzorku. Stačí i velice malinký vzorek. Jo? To je oproti třeba chemické analýze, tak v řadě případů je potřeba jako opravdu daleko menší množství toho, což třeba archeologům, protože tím jim co nejméně poškozujete ty jejich vzorky. Případně zase, když máte nějakou situaci, máte nějaké vzorky třeba z vesmíru, u nás se studovaly horniny jako z Měsíce, studují se tady různý ty meteority, třeba i ty meteority s rodokmenem, takže tam opravdu jde o to, aby se odebíralo jako co nejméně toho materiálu, takže ta neutronová aktivační analýza je v tomhle případě velice dobrá.
Dokonce ta zase rentgenfluorescenční analýza, tak tam dokonce, protože to jenom ozařujete, a fotoefekt a pak zase ty elektrony se zachytí, takže vlastně tam nedojde k žádnému poškození. Tak to už je zase metoda, která pro ty archeologie je opravdu velice atraktivní. Široce se to využívá v ekologii, biologii, archeologii, historiografii, geologii, astrofyzice. Je to i možnost využití v té takové forenzní analýze. Takže u nás se tady třeba dělal vlasy a vousy pichobrahé a zjistilo se, že teda nebyl otráven rtutí a že dokonce ani, protože se zkoumaly i vzorky kostí, a tam se usazují v různém období věku člověka, se vytváří hmota různých kostí. Takže se dá tak trošku proskenovat, jak ten člověk v průběhu života, v jakém prostředí žil, jaké chemikálie se v něm ukládaly, jaké prvky. No a on byl, Tycho Brahe byl v podstatě alchymista, takže on pracoval s těmi těžkými kovy taky, a pracovali s tou rtutí a on dokonce tu rtuť měl zakomponovanou do několika svých návrhů léků, protože dělal i nějaké lektvary a ví se některé receptury, které on vytvořil a právě v té době lidé dost často jako tu rtuť tam využívali. Takže ono, když se uvažovalo, že jestli byl otráven nebo nebyl otráven, tak on teoreticky se mohl otrávit i sám tím, že třeba při těch problémech, které měl po té hostině u Petra, prostě využil třeba nějaké své lektary, ty ze rtutí. Nakonec se teda ukázalo, že tu rtuť, jako tam to množství té rtutí, která tam byla, tak se nijak nevymykalo tomu, jaká byla normální obsah rtuti v té normální populaci, která byla, čili v každém případě to nebylo nic, co by ho mohlo otrávit, takže nebyl otráven rtutí. Co zároveň třeba pomocí téhleté analýzy se zjistilo, tak Tycho Brahe měl ten umělý nos, protože při nějakém souboji v mladém věku tak mu nos usekli a on nosil teda protézu a nevědělo se, z čeho ta protéza byla. No ale protože se mohli odebrat vzorek kostí, v tom jeho hrobě se teda ta protéza nenašla, ale mohl se odebrat teda vzorek kosti a ona postupně tam zdifundoval ten materiál z té protézy, takže z toho se dalo zjistit, že teda ta jeho protéza byla mosazná, takže měl teda mosaznu. Ty aktivační metody můžete využít i opačně, protože můžete zjišťovat, jaké jsou toky neutronů. Zase budete mít čistý materiál, monoizotopický, třeba to zlato, a zjistíte, jaký byl tok neutronů v reaktoru, případně protonů v urychlovači na základě té produkce těch radionuklidů. Jo? Čili třeba to je taky, když byly nějaké ty jaderné havárie a neměli ti lidé nějaké dozimetry nebo u sebe nějaké přístroje, tak se třeba i ze zlatých blomb se dalo zjišťovat, jakým tokům neutronů byly vystaveny.